Čus, se Čubrejka a dneska tady další videjko zase s dalšího Embru z našich hasičů Smaky. Čusík. A rovnou instantně dneska se můžeme dostat do další mise, protože dneska hned instantně na začátek půjdeme na to hašení nějaký ty továrny, o kterém továrny? Jsem mluvil minule. Jo. Dobře, máme tady asi hodně barelů, takže si myslím, že... Jo, počkej, to není, že máme něco hasit, to je odsud, že se máme dostat pryč. Ježišimare. Že máme... Jo, zase mám jenom ty první dvě věci mám otevřený. Vidíš? A jo, taky. Máme určitý čas na to, abychom se odsud instantně mohli dostat, takže to bude celkem zajímavý, protože na 100% tady za chviličku začne hořet. Doufám, že se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude tom nějakých těch... Nějakých těch 800 lajků jako vždycky, bude to fakt paráda. A my jdeme instantně lidi utíkat tady z týhletý továrny na barely, který určitě na 100% za chviličku. VTF, co to sakra je za kravinu? Potřebujeme barely. Jo, ale můžeš mi sakra říct, co to je za kravinu, která za která blbost to tady instantně furt podpaluje? Díky, že jsi mi to odsunul. Ale teď můžeš, koukej, já to hasím. Vypni to. Ale já to nemůžu vypnout, já to potřebuji přesunout. Já myslím, že tady bude někde elektřina. No, počkej, jde mi barel. Já ji potřebuju. Počkej, já se vezmu sám. Když dáš barel sem, na něj, počkej, položil, tak, na ten barel skočíš, tak to můžeš přeskočit a můžeš to tady odcvaknout a žádnou elektřinu nemáš. No dobře, jak elektřinu, to co ti tam hoří, ne? No, to byla ještě elektřina, víš? Tak, super, jsme dál. To není dobrý. Hele, potřebujeme, sakra, to ne? Jo, potřebujeme fukar tady doplnit. Jo, musíme, to, aby to tady jako foukalo, jasně. Tady to já můžu propojit tu elektřinou, no tu vodu. No jo, jenže, Maki, hele, potřebujeme barely tady nastakovat nahoru a tam je ten spínač. Jo. Tak já bych to tady sem hodil. Dobře, ježišmara, já se jdu podívat, co je tady. Asi skoč tady není nic, ale mám tady další barel. Hele, mám to. Pecka. A ještě tam je další věc. Jo. Jo, počkej, ale... tady se nedá, ne, počkej, tady se dá jít i nahoru, nedá. Počkej, já to tady odbouchnu. Jo, jo, počkej, hele, tady jsem tady. Nějaký spínač, který nejde zapnout, ale. Já už jsem to normálně prošel, zkus to. Super, kudy jsi prošel? No tam těma dveřmama, co jsme otevřeli, no. Jinak tady máme možnost, že to můžeme tady zase spustit. Jo, potřebujeme barel, aha. Ne, hele, pozor, jo, jo, dobrý. Super, zabil jsi mě, dík. Já jsem tě zabil. Jo, zabil jsi mě. A jak jsem tě zabil? No ty jsi mě strčil do té elektřiny a já se nemůžu hejbat. Já spíš mám dojem, že to, jo, tohle tě zabilo. No ty jsi mě do toho strčil. A jak jsem tě do toho Nevím, strčil? Nevím, co jsi tam bral a strčil do mě. Však já byl zády k tobě. No právě. WTF? Já už to chápu. Takže už seš na to sám. Že jsi úplně mrtvá. Já jo? Jsem úplně mrtvá. Já nemůžu nic, já se nemůžu hejbat. Tak to je kravina. Kurně, jak to mám sakra udělat. Je to tady k tomu neustále dávám moc, to neustále všechno zase ničí. No, kdybych tohle to tam dal, tak ono to možná vybouchne. Schválně. Prejne. Tak co s tím teď? Proč tam ta elektřina prostě k tomu nemůže jít? Když tamhle k tomu je to bugnutý a furt tam jde. Nevím, ale když se vrátíš na začátek, tak jsou tam taky dveře. Neotevřený. Tady? Úplně na začátku. Tam podle mě nemá mít, ne? Já nevím, ale jsou tady taky dveře. Tady vidíš. Maki? Jo. Já jsem jaksi taky umřel. Vidím. Dáme si replay, protože jinak to nejde. Musíme to nějak dodělat, tohle to teda jako, nevím, jak to tam teda akorát máme udělat tam vzadu. To je trošku divný, teda mně přijde. Jak to máme otevřít, jak jsme to otvírali? Má pomocí tohohle? Jo. Tak, už jsem dál. Já se tady kouknu z téhle strany. Já jsem rovnou otevřel teda ty dveře, jak jsi mi o nich teďko říkala, jo? O těch jsem neříkala, jsem mluvila o jiných. A o jakých? No tam už jsem. Kam jsi šla vůbec? Jo, tady. A jaký dveře ty jsi otevřel? Já jsem otevřel úplně totálně jiný. Jaký? Tyhle ty? Nevím, kde jsi teďko. No zase zpátky, já jsem chtěla vidět, jaký jsi otevřel, protože jiný dveře tady nejsou. Já tam jdu, teďko. Tady vevnitř, tamhle ty naproti. Tam, ty se myslím, že taky otvírala. Takže když jsme teda tady, máme se dostat teda přesto. Ježíš, můžeš jít tam, jak jsme byli předtím, já se kouknu, co je tady. No, tak já to chci zkusit s tebou tady taky, ne? Ale takhle to bude rychlejší. Já se dostanu zase někam jinam, než jsme byli spolu. No, tak ve dvou je to přeci jenom vždycky lepší, ne? No, to teda nevím, teďka se mi to vymstilo a chcípla jsem. Já už jsem to tady otevřel. No, vždyť jo? Dobrý, pozadí to neto, nezavře. Pohoda, já půjdu druhýma. Dobře. Já se tady můžu obskočit, víš. Je všude zase oheň. WTF? Můžu to takhle přejít? Aha, dostal jsem se dál. Ježišmarja, ten magořinec tady. Mně se spíš nelíbí, jak to tady furt bouchá brutálně. Jo, no. To je takové nesympatické, teda skoro pro mě. A tady jsou ještě dveře.
Je tady přesto nějak přeskaku, tečko. Tady je strašně moc dveří. Pojď sem, tak. Asi bych řekl, že možná tady není nic důležitého. Já mám tady takový dojem, že jsem asi u exitu, ale jen to tady musím teda přeskákat. Teda pokud se to samozřejmě teďko jako dopadne dobře, prosím, tak a přeskoč sem. To bych musel umět přeskakovat jak dement. Pojď sem, tak a přeskoč. Jo, Maki. Jo. Jsem tady, máš zničím sklo a jsem v exitu. Pecka. A kde seš ty? Nevím. Tam přes ty dveře, no, no, no. No, teď pohoda, teď vidím exit, ale to nepřeskočím. No, skoč na jeden a koukej se před ně, teď, no. Musíš jakoby předskočit si, jako. Fakt, to by mě nenapadlo, já ale já nevím, jak odsaď. Já to udělal se až na popátý, jo. A jak odsaď mám být? No, jeď tudy a doprava potom. Ok, jo, tak ještě na. No. To bude trošku na další lokty. Ano, samozřejmě. No, vidíš, dobrý. Tak jo, jsme tady. Dali jsme to v čase, tak super. Máme 5 plamínků. Na to, že jsme předtím šli úplně jako někam úplně nesmyslně, tak to teda šlo. Přesně tak. Jinak máme 500, takže moc jsme za to nedostali, což je to snaprt. Ale podemkli se nám zase nějaký nový, jo, lokace, takže to je celkem fajn. Můžem konkrétně jít, a pokud mi tamhle ta notifikace jako už zmizí, dobře, díky. Wayside Way, Dent Memorial Bypass, Empire Towers, anebo Canal Street. Asi to je jedno. Já si jaký myslím. Takže dáme, že easy a tohleto. Oh, nice. Takže instantně tam můžeme do toho jít a vidíme, kolik lidí budeme muset teďko zachránit. No, doufám, že ne tolik jako minule, jakých tam bylo 10. No. To bylo takové už náročné, a teda od zhora dolů. Po případě od sklepa nahoru. To teda. Oh. Dobře, takže máme tady takovýhle baráček, je vidět, že z něho pěkně teda kouří. Jo, vidím vodu, vidím tamhle týpka, který hoří, a ten je v druhém patře. No, to není moc dobrý, 7 lidí musíme zachránit. Tak jdeme to, já tady teda instantně budu otvírat ty dveře. Dobře, já jdu nahoru. Je to tady, jakhle všechno můžu jakhle uhasit trošičku. Tak, pane, ještě je vše elektřina do ajzlu, tam umírám. Jo, týpek ti tam hoří, víš co? Kde? Ne, tamhle mi hoří, v pohodě. Proto znič. Kurňa, znič tohoto. Šup, vysmahni. Udělalo ti to Maki, bum. Jo, právě, je, já jsem umřela. Kde seš přesně? Já jsem umřela. Já ti můžu toho pomoct, víš? No tak tady v mezi patře. Já jsem tady šla pro týpka, tak trochu mi to vybouklo. Už jsem tady, dobrý den. Dobře, okay. To bylo jednoduchý. Trošku jsem nepochopila, proč mi to uhořilo, jo, a máme tady kostru. Takže jeden umřel už. Jo, jo. Je zase ta elektřina tam, kurňa. Říkáš, že se mi neukazuje elektřina přímo. Já spíš jakože, že tady je strašně moc, rychle to všechno strašně moc hoří. Jo, taky mi to tak přijde. Mám týpka. Super, já jsem furt, že nikoho nenašel. Kurňa, jdu správně? Ne, přijde, že nejdu vůbec správně. Tamhle dole jsou, tamhle, hele, jedna ženská. Jo, vidím týpka tamhle taky. Ve fitku byla. To jako nemohla utéct sama. Tak je to fitness trenérka, to by asi měla. Jo no, jeden ze 7 máme, jo. Tak, kde je další? Tady máme někoho, takže to musíme to tady jako zničit, nebo zničit. Udělat to, jasně, takže tudy. Ježišmarja, tady to hoří mega rychle, co to je? No i u mě to tady hoří jak sviň. Uhas to, pořádně. Tady je na terase týpek, nemůžu ho hodit dolů. Nejlépe, viď, ale můžeš, no. Myslím, že. No to jo, jenže on chcípne. Bomba. Maky tak. Hoří, Měl jsem tam ten, měl jsem tam hořící olej zase, nebo hořící, prskající úplně totálně. To hele, máme 3 týpky, jo, teď už to bude mnohem horší. Jo, já mám teďko 4. ze 7. Čpány, jsou tady i nějak tady třeba dveře? Hele, okno. Já koukám, že nahoře hlavně jsou, jo, jeden ještě tady. Tak to tam ještě zajdu rychle. Tady, pojď sem, co tady běháš jak dement, dobrý. Maky to zapla, vypni to. Co jsi zapla? V pohodě, tak trochu jsem si zapla svoji elektrinu. Dobře. Hele, ještě 2. A samozřejmě bonus cash, ale bonus cash nemusíme samozřejmě, jo. Tady mě přijde v tom baráku to strašně hoří, že ani nemusíme dělat, jo. Ten bonus cash. Musíme nahoru, ale nevím, jak se tam dostat, když prostě... skákej, Maki. Já si musím dojít pro vodu už. Kde mám to? Kde to mám? Tady. A ono to hoří nejvíc tady a tady nahoře jako kdyby nic. Ne, jako nic. Tak, jdu nahoru. On tady na záchodě. Super.
To chceš slyšet. No, spíš vidět. To taky. To taky. Někde někdo? Jo, hele, furt neustále nahoře. Jedu ještě vejš. Jo, tak to je takhle udělaný. Je to hezký, že? No, tak to se nedivím, že jako on tady úplně v pohodě si chilluje. Ale potřebuju tady teda konkrétně už konečně Maki žebřík. No. Využívám. Jo, tamhle vidím. Oni tady na střeše, oni jsou i tady dole, ne, mi přijde ty vago. Hele, nevím, ale mám ho, nevím jak s ním teďko jdou, ale. No, oni jsou tady pode mnou, ale já nevím jak se tam dostat. Počkej, já si mám žebřík takhle a já ho hodím dolů. Nebo skočím s ním sám dolů. Oni jsou ještě tady někde na kraji, ale. Kdy? Je, Maki umřela do prsa. Já jsem ho zabil. Pojď mě zvednout sem úplně na druhé straně toho baráku vzadu, když jsi dole, obejdi ho. A tamhle rozbít okno. Ty jsi spadla, ne? Jo, jsem hodila bungee jumping bez lana. Já jsem zabil člověka tím, že jsem ho hodil dolů. A tam musíme. Dobře, posledního člověka, posledního. No jestli ještě nějaký je. Jo, tady by to mělo jít. Oni jsou tady, ale já nevím, jak se tam. Ale to tam hodím a hoď tam žebřík. Já nemám žebřík. Aha, tak nic, tak já se vezmu. Může bude úplně až nahoře sakra ten můj žebřík. Do hajzlu, že já ho tam nechal. No. Tak se musíme dostat nahoru. Do hajzlu, tady to hoří jak hovado. Tak. No, jak se dostanu do té zelený no. Já se musím dostat o patro níž. Je, hele, já jsem vypnul pojistky. Mě by zajímalo, jak tudy se tam dostaneš možná. V celém baráku jsem teď vypnul pojistky, no, takže by neměl být elektřina nikde. No to je super, ale nevím, jestli ti to zrovna pomůže. Já myslím, že jo. Jinak já možná jednoho člověka budu mít. Teda pokud tady teda ještě bude. On tady pobíhá, jak debil. Pojď sem. Tak, mám ho. Teď já musím dojít dolů, jo. To bude těžší. Do prčic, Maki spadla, tady to už spadly věci. Ou. Oh. No jinak bych už byla v té zelený už taky. Já jdu dolů. Dobrý, uhas to. Tak, super. Běž. Tak, super, jsem venku. Dobrý. Takže můžeme to už dodělat. Počkej, jo. Máme to. Ty vogo, už to nechci ani vidět. Přesně, ten barák byl fakt těžký, takže kašlem na něj. Founder zone, tak, super. Takže musíme hledat už i u baráku ty pojistky. No, ty pojistky, ale že by úplně až nahoře, tak to bylo super, jakože jsem to instantně vypnul a mělo by to být hotový. Ale i tak je to fajn. Přesně. Okej. Takže toto bychom měli hotový. Já bych to možná viděl na to, že to asi dneska nějak tady ukončíme. Máme samozřejmě zase 1200 skoro dolarů, což je fajn. Dneska to bylo náročná práce. Bylo to hodně náročná. Potřebujeme oddech jako hasiči. Ano, takže pokud se vám videjko líbilo, určitě hoďte like. A my se uvidíme někdy příště a jsme nějaký velký pokračování. Zatím, čus. Čus. Co? Už zpět, co?